dnešní díl jsem se rozhodl splnit slib, který jsem dal císařovně Alžbětě ve Vídni. A to byl slib, že ji vezmu na výlet do Bardějova. Také jsem jí slíbil, že pro ní mám překvapení. A překvapení, jak vidíte, není malé. Počkáme si, až přijde. Je to císařovna, má času dost. Vše výsosti. Co tomu říkáte? Teda vy ste hotový kúzelník, vyzerá presne ako kedysi. Kúzelník v kuchyni, kúzelník na vonok. Nech sa páči. Odjezd! Dnešní první jídlo, které připravím pro Sisi, bude sladké a připravíme si takzvaný císařský trhanec. Já jsem si našel jednu historku a ta byla taková, že Sisi poručila svému kuchaři, ať jí udělá něco velmi rychlého a vydatného a on jí právě udělal tento Kaisersmark. Když jí ho přinesl na stůl, moc se jí to jídlo nelíbilo a ohrnovalo nad tím nos. Když ale viděl tento pokrm na stole před Sisi, její císařský manžel, tak se k jídlu nahnul a řekl, co to tady máme za šmarch. A ochutnal, no ale pokrm mu zachutnal. A od té doby už vlastně císařský trhanec nemohl chybět na císařském stole, ale hlavně rozšířil se do celého Rakouska. V rakouských Alpách si ho dáte pravděpodobně úplně všude. Já jsem nepil, to je vlak. Tak. Doufám, že jídlo poznáte a hlavně, že vám bude chutnat. Ďakujem. Táto vôňa mi povedomá. Poznáváte? To je obľúbené jedlo môjho manžela, císara Františka Jozefa. Přesně tak. To máme vlastně císařský trhanec. Nabídnu vám skleničku perlivého moku. Ďakujem. Aj keď sa priznám, že by mi k tomu chutilo mlieko. No, mlíko nemám, ale co pro vás mohu udělat je to, že se půjdeme podívat na jednu kravičku a ochutnáte mléko čerstvé. Áno. Tak to bude výborné, pretože ja rada cestujem a na každú cestu si so sebou nosím vždy kravu alebo kozu, pretože potrebujem mať každé ráno pohár čerstvého mlieka. Kozu a kuchaře? Áno. Tak nech sa páči, doufám, že vám bude chutnat. Musím sa priznať, že ja som toto jedlo veľmi nemala v obľúbe. No, já vím, ale posledně, když jsme byli spolu, tak jsem vařil jenom pro vás, tak teď jsem si vzpomněli na vašeho manžela. A tuto cestu budeme vařit většinu věcí, které měl právě v oblibě váš manžel. Tak teraz vás asi ale nepoteším. Jak je to možný? Na zdravie. Pretože to jedlo som nemala v obľúbe presne preto, lebo sa tam pridávali hrozienka. A ja hrozienka nemám rada. Koukejte to sníž, nebo uvidíte. Doba je jiná. Ale dobre, viete čo? Že ste to vy, tak ja z tej hrozienka odtiaľ povyberám a zjem. Bolo dobrý. Je to veľmi dobré. Uživil by ste sa v císarskej kuchyni. Děkuji. To je poklona.